Není to tak dlouho, co v D5ce vítězil klip československé party United 5. A protože jsou to kluci pracovití, natočili další video a k tomu připravili soutěž. K této písni totiž po prázdninách vznikne ještě jeden klip. A můžete v něm být klidně i vy. Stačí se zapojit do soutěže, která spočívá v natočení vlastního videa k této skladbě. Víc vám už řeknou sami United 5. Natočte na svůj telefon nebo ľubovolnú kameru svoje letné zážitky a pošlite nám ich k nám do súťaže. Posielajte nám videá, ktoré neskôr použijeme do nového videoklipu, takže okrem skvelých cien, vstupeniek, VIP na naše koncerty, môžete byť aj v našom videoklipe. Soutěže se může zúčastnit absolutně každý, takže se podívejte na naše stránky www.united5.cz, přečtěte si podmínky a posílejte nám vaše videa, budeme se na ně těšit. Díky moc. Ahoj. Tak co, jdete do toho? Výhra v podobě setkání s kapelou, lístku na některý z jejich koncertů a hlavně toho, že si zahrajete v klipu, by vás mohla nalákat. A pokud ne, koukněte se, jak si video ke skladbě Name in the Sand natočili sami United 5. Podle slov členů skupiny tohle video nemá scénáristu ani režiséra. O všechno se postarali právě United 5. A nebylo to vždycky úplně jednoduchý. Každopádně bylo natáčení pro kluky skvělým zážitkem, na který budou dlouho vzpomínat. My jsme vám navíc ke klipu pro lepší pochopení textu přidali titulky. Was me still holding your hand, alone in the sea, washing my name from the sand. We'll dance until the sun.